Letní hudební akademie je mezinárodní projekt, který nabízí studentům a mladým hudebníkům výjimečné umělecké vedení špičkových interpretů, sdílení zkušeností, zajímavý program a zázemí nádherných historických budov. Proto je každoročně o účast velký zájem. Studenti posílají přihlášky a jejich lektoři vybírají podle třeba i nahrávek, podle toho, jakým způsobem, na jaké úrovni jsou jejich znalosti a zkušenosti, tak je do té akademie vybírají. Zájem máme větší. V letošním roce tady máme v Kroměříži asi 60 studentů ze 6 zemí světa. Součástí akademie bývají také besedy, přednášky a především veřejné koncerty. Jeden z nich patřil vybraným studentům, kteří rozezněli prostory kina nad sklepí, a to melodiemi od Bacha přes Paganiniho až po Smetanu. Začínáme čembalem, protože jsme v historické Kroměříži a učíme také barokní hudbu a dobovou interpretaci, protože máme krásný hudební archiv na zámku. Ale od druhého čísla se dále budeme věnovat už smyčcovým nástrojům, tedy houslím, viole a violončelu. Jedním z účinkujících byl i Jakub Křivánek z Kroměříže. Ten se akademie zúčastnil už po páté. Momentálně studuje na pražské HAMU hru na housle. Kvůli škole musím hodně programu odehrát, takže každý den jako od tak těch 4 hodin, ale záleží na svých možnostech a jiných povinnostech taky. A mimo to taky hraju florbal za Kozel Počenice regionální ligu, takže aspoň se dostávám častěji na Moravu, abych odehrál nějaké ty zápasy. V červnu dokončil Jakub orchestrální akademii v České filharmonii. Po této významné zkušenosti je jeho dalším snem se třeba jednou stát stálým členem.